vás na Dobrovolci, stančení bunkr ze Sokolova, tak prosím, přesuňte se sem a pejsci půjdu pomalinku na to. A já moc krát děkuju, že jste nám přišli pomoci a ukázat se a přišli podpořit tuto skvělou akci. Tak dámy, pojďte na to! Ciao.
Česku. Takže jdeme na to. Taneční skupina Dem.